Vítejte u techniky programování mysli, která vám pomůže prožít klid, snížit stres a obavy a v myžiku vám dopřeje příjemnou pohodu. Máte-li nastavené stereo, měla by tato slova přicházet zprava a tato naopak zleva. Tato relaxační technika, jejímž úkolem je programování mysli, nenavozuje spánek, ale můžete se ocitnout ve stavu hluboké relaxace. Stále však budete zřetelně vnímat, co se děje. Uslyšíte všechno, co vám budu říkat. Nastanou přitom určité změny, které připomínají denní snění. Zkuste se uvolnit a dovolit zvukům, aby k vám prostoupili. Možná pak budete mít pocit, že si nepamatujete všechno. To vůbec nevadí. Změny a doporučení budou působit dlouho poté. Zkuste se co nejvíc uvolnit a sledujte tok mých slov. Tak, teď si pohodlně lehněte nebo sedněte a zaměřte se na svůj dech. Můžete si zavřít oči teď nebo až později. Není kam spěchat. Když se budete potřebovat probudit, nebude vám to činit sebemenší potíže. Nyní nemusíte dělat nic. Tuto audionahrávku posloucháte z konkrétního důvodu. Během mého povídání si začnete uvědomovat určité vjemy a současně budete hluboce uvolnění. Na konci tohoto procesu se hlouběji naladíte na vnitřní klid. A až vstanete, budete se cítit odpočatí a plní energie. Teď se soustřeďte pouze na svůj dech, na jemné zvedání a klesání hrudníku a nijak tento proces neovlivňujte. Sledujte, jak se mění způsob, jakým vnímáte sebe i svět kolem vás. Postupně se uvolňujte stále víc. Myšlenky, které vám běží hlavou, není třeba nijak ovlivňovat, ani se je nesnažte měnit. Nechte je volně plynout, stejně jako plyne uvolnění. Pozorujte to, co vnímáte a prožíváte. Nevědomá mysl vám umožní tak hlubokou relaxaci, jaká je pro vás správná. Každá relaxace navíc může být jiná. Stále se soustřeďujte na dýchání a nechte se doprovázet mým hlasem. Nemusíte vynakládat žádné úsilí. Nechte se vést pouze energií svého těla. Nyní začnete v duchu po jednotkách odpočítávat od 300. 300. 299, 298, 297, 296, 295, 294, 293. Pokračujte dál, počítejte. Vůbec nevadí, pokud se stane, že se někdy trochu pozapomenete nebo pár čísel vynecháte. Prostě navažte v místě, které si naposledy pamatujete. Všímejte si toho, že nepostřehnete okamžiky, ve kterých na chvíli v mysli odplujete. Pouze chvíle, kdy se vrátíte zpátky a opět se začnete víc soustředit. Dokud je mysl aktivní, nechte ji počítat. A až přestane počítat, také to bude v pořádku. Má slova nemusíte poslouchat cíleně. Vaše nevědomí uslyší všechno, co potřebuje slyšet. Byl bych rád, kdybyste prošli své tělo a našli místo, kde se cítíte nejlépe, kde vnímáte nejhlubší uvolnění. Zkuste ten příjemný pocit rozšířit celým tělem až k temeni hlavy a také až ke konečkům prstů na nohou.
a jak se začínáte uvolnit. Stále víc. Možná zjistíte, že se cítíte dobře. Velmi dobře a v mnoha ohledech užíváte si proces učení. Nové možnosti, jak se radovat ze života. Váš život je stále lepší. Mnohem, mnohem lepší v mnoha směrech. S každým nádechem dýchání plyne do sebe samo. Přijímáte klid, mysl také běží podle svého světa. Nemusíte nic vnímáte, dělat. Jak se s ním propojujete. Pouze sledujte dech i mysl. Hýčkejte klid, vše, co se děje, je v naprostém a s každým výdechem pořádku. Nechte odejít napětí. Možná vnímáte slova a vnímáte, že vnímáte jak slova, tak své tělo. Tělo se uvolňuje, podobně se může uvolnit i mysl. Mysl se současně víc naladí na má doporučení, která vám nejvíc pomohou. Někteří každý z nás má rádi své starosti a obavy v teplých a každý z nás se od nich oprošťuje svým vlastním způsobem. Nad nímž se rozpostírá blankytná obloha bez jediného hráče. Můžete uvědomit, že zhruba půl hodiny nemusíte dělat ve vlnách nic, které v dálce je mně šum, že veškeré jednání má nyní na starosti vaše hlavědomí. Můžete najít nové, lepší, snadnější možnosti práce i zábavy. Můžete si dosyta užívat život. Právě nevědomí by mohlo nalézt nové způsoby toho, jak dosáhnout všech pozitivních věcí, které vám zajišťovaly i staré zvyklosti. Ale ty nové způsoby nebudou obsahovat zbytečný stres. Nespěchejte na sebe a svým vlastním tempem hledejte nové způsoby a možnosti, abyste se v budoucnosti naprosto přirozeně cítili klidnější, šťastnější a měli pocit, že držíte věci pevně ve svých rukou. Nyní umožněte mysli, aby sledovala film, v němž s naprostým klidem a přehledem zvládáte nejrůznější situace každodenního života. Představte si, že se události dějí přesně tak, jak chcete. Představte si i náročné situace a sledujte sebe, jak vše zvládáte s nadhledem, ať se děje cokoliv. Ve chvíli, kdy budete mít pocit, že film je naprosto úžasný, se ponořte do svého já ve filmu a prožívejte, jak je to krásné, když jste v klidu a máte kontrolu nad situací. Věci plynou přesně tak, jak si přejete. I ty náročné. Sice nemůžeme mít kontrolu nad vším, co se děje, ale v budoucnu můžete nejrůznější situace zvládat více vyrovnaně. Sledujte, jak různé vjemy přicházejí a odcházejí a ve vás zůstává mírumilovný klid. Protože budete mít neustále na paměti, že bez ohledu na to, co se děje, vždy máte možnost prožívat vnitřní klid. Když se bude dít něco, co ve vás vyvolá stres, zaměřte se na své celé tělo a soustřeďte se na vnitřní klid. Hluboko v nás je ten klid totiž vždy přítomný. Skrývá se pod napětím. Ten klid ve svém nitru dokážete vnímat stejně jako změny, které se odehrávají v těle. Poslouchejte má slova a vnímejte své tělo. Uvědomujte si, kde se nachází, kde se dotýká podložky. Budete-li chtít, můžete se oprostit od těla a ponořit se do mysli a představivosti, a nechat se jí unášet jako list letící vzduchem. Poté zlehka přistanete na hladině potůčku a necháváte se unášet proudem, proplouváte pod mostem a pak opět vyplouváte na světlo.
unáší vaše vás mysl proud, si bude čím dál jasněji všímat věcí, které fungují lépe. Pak znovu plujete rovně. Bude zjišťovat, že je stále snazší cítit se dobře a že čím dál častěji zvládáte voda vás věci bez potíží. Dál. Stále blíž k oceánu, že schopnost uvolnit se vám dopřeje energii, vaše mysl, kterou se potřebujete jako k řešení spirál každodenních záležitostí. Mysl pluje dál. I k prožívání radosti. V každém okamžiku vás doprovází vnitřní klid. Protože vy vždy dokážete sklidnit mysl hluboko v sobě a vnést klid i do svého těla. Úspěch je přirozenou součástí života. Dokážete uskutečnit změny, které potřebujete. Dýchání se stává neoddělitelnou součástí našeho života od okamžiku, kdy se narodíme, až do okamžiku, kdy život končí. Dech je život, který nás zve na lákavou cestu. Můžeme si ji dosyta užít. Právě teď, v tomto okamžiku, se můžete oprostit od starostí, které vás poutají s minulostí nebo budoucností. Dýchání vám totiž připomíná, že žijete tady a teď. A vaše smysly vám také sdělují, že jste plní života. Tento zázrak života se vám připomíná znovu a znovu. Žijete tady a teď. Dovolte svému dechu, aby vám tuto skutečnost připomínal. Pokaždé, když uslyšíte tato slova, jim budete rozumět jinak, protože si budete přinášet nové poznatky, nové zkušenosti se sebou i svým životem. Takže si pokaždé z mých slov můžete odnést zase něco dalšího. Naučíte se vnímat, že každičký příznak napětí je vybídnutí k tomu, abyste se uvolnili a nepodléhali tlaku. Začnete se zajímat o to, jak je to možné. Bude vás to fascinovat. Vaše vědomá mysl zatím netuší, jaký užitek vám tyto změny přinesou. Ale pokaždé, když se ponoříte do uvolnění, budete mít čas a možnost znovu se propojit se svými vnitřními zdroji. Emoční projevy mají svůj úkol. Tvoří součást moudrosti a sdělují vám informace. Jak se jim snažíte porozumět čím dál lépe a přejímáte od svých pocitů moudrost, posilujete svou vnitřní rovnováhu a prožíváte hlubší klid a spokojenost. Zkuste si nyní představit, že se přesunete v čase a probudíte se v nepříliš vzdálené budoucnosti. Pomůže vám přitom nevědomá mysl. Můžete se probudit třeba příští týden nebo příští měsíc. Prožívejte vnitřní klid, kterým jste protchnuti. A olédněte se zpátky do doby, kdy jste prožívali stres. Uvědomte si, že zůstal v minulosti. Vy jste se probudili v budoucnosti a víte, že to, co vidíte, slyšíte a prožíváte, vám sděluje, že je vše v pořádku a budoucnost je příjemná. Rozhlédněte se kolem sebe, pátrejte po příznacích a projevech svého úspěchu. Užívejte si tu krásnou chvíli. Ponořte se do pocitu úspěchu a spokojenosti, která provází úspěch. Ve svém nitru jste silnější a mocnější, než by vás kdy napadlo. Nyní, ve stavu hlubokého uvolnění, můžete tu vnitřní sílu, lásku, moc i své odhodlání prožívat naplno. Vybídněte nevědomou mysl k tomu, aby vám každý den pomáhala všímat si více šťastných a radostných okamžiků. Změní vaše nastavení a vy si budete víc uvědomovat radostné okamžiky. Budete vnímavější i k malým radostem.
Každý den prožijete více spokojených okamžiků a vaše nevědomí ještě znásobí, aby byly silnější a častější. Dokážete se na radost víc soustředit, budete vděční za vše krásné a budete se cítit stále lépe. Vaše tělo má všechno, co vyživuje vaše tělo, aby bylo mysl i srdce spokojené. Čím víc si budete uvědomovat radost a krásu okamžiku, tím víc budete vnímat stresu, že jste šťastnější, že vás neustále doprovází klid. Řešení problémů a náročných záležitostí bude snazší. Nyní také poděkujte té části mysli, která řeší obavy. Poděkujte jí za to, že se o vás stará, chrání vás a pomáhá vám. Nevědomá mysl současně bude hledat nové, vhodnější způsoby dosahování pozitivních věcí, o které se mysl předtím starala. Možná nebudete tušit, co ty nové způsoby obnášejí, ale nevědomá mysl je najde, vyzkouší a zjistí, které jsou pro vás optimální. Bude pak používat jen ty, které se osvědčí a začlení je do vašich zkušeností i chování. Bude přitom postupovat tak rychle, jak to pro vás bude příjemné. V noci budete spát dobře a hluboce a proces prohlubování klidu a zdraví bude stále pokračovat, protože tvořivá část nevědomé mysli vás bude doprovázet při řešení problémů a bude hledat užitečná řešení. Jeden starý příběh vypráví o lovci, který procházel džungli. Náhle spatřil tygra a tygr uviděl jeho a cítili, že má lovec sedal na kontrolu. Běžel tak rychle, až nepostřehl že vám a řítil se dobře i bez pádného důvodu. Při pádu se chytil kořene stromu a zůstal na něm viset. Začne pátrat po chvilkách, kdy je vám a viděl, jak si ho tygr z hora hladově prohlíží. A náhle se neurochemický objevil další těch příjemných pocitů. V zápětí mu na tvář dopadly drobné hrudky hlíny. Pak je bude umět podněcovat kořen stromu, kterého se držel, ohryzávali dvě myši. A vy budete napravo kolem něj proletěla včela a mířila do pukliny ve skále. Zahledl se bez zjevného důvodu, z něhož vytékal med, protože snad požádali své nevědomí a na prsty nabral trochu medu. Zajistil. Byl neuvěřitelně sladký. Den co den vám bude život připadat hezčí, protože budete vnitru klidnější a spokojenější. Až začnete opakovaně zjišťovat, že jste šťastní, sebevědomí a máte řadu nových nápadů, vaše nové zážitky přinesou do vašeho života úžasné změny k lepšímu. Nyní se zkuste na chvíli zastavit a zkuste si představit svůj život, řekněme, za 2-3 týdny. Po celou tu dobu budete poslouchat audionahrávku navozující uvolnění a také se budete intenzivně snažit, abyste o sobě smýšleli přesně tím způsobem, který vám sděluje audionahrávka. Posléze si začnete všímat, že do vašeho života vstupují pozitivní změny. Kterou část svého nového života si nejvíc užíváte? Zkuste tu radost prožít naplno, co nejvíc. Radost navíc znásobte. Víte totiž, že když budete dělat to, co je pro vás dobré a co funguje, když budete trénovat a pravidelně poslouchat audionahrávku, začnete dosahovat věcí, po nichž jste toužili. Vaše mysl sama přijde na tvořivé způsoby překonávání překážek, protože sami na sebe budete pohlížet jako na nápaditého, schopného člověka, budete rádi přijímat výzvy, protože víte, že díky nim budete silnější a moudřejší. Dosáhnete úspěchů, protože budete vnitřně silnější, odolnější
a mocnější, než se vaše mysl domnívá. Právě teď, ve stavu hluboké relaxace, můžete tu vnitřní sílu, pružnost a odolnost poznat. Jeden příběh nyní má vaše tělo k dispozici všechno, co potřebuje k tomu, aby bylo klidné, cítilo se dobře a sousedi lkali, jak je to hrozné. S každým výdechem farmář odcházejí z těla starosti. A vy zase o něco intenzivněji prožíváte se tůni vrátil a přivedl sebou dva divoké koně. Protchnutí k lidem sousedi se radovali nad tím, jak je to skvěle. Těžkostem, ale farmář opět odpověděl starostem. Možná. Dýchejte proto pořád. Dalšího dne farmářův syn zkoušel nasednout na divoké hluboko ve vašem, ale kůň ho schodil a mladík si zlomil nohu. I zem kolem sousedi říkali, jak je syn chudák, a farmář opět pronesl ta smrti a znovu zrození. Bez ustání pokračuje. Příštího týdne přišli do vesnice. Každý okamžik je plný život a odvedli všechny mladé. Každý okamžik se stává příležitostí k tomu, abychom vnímali jedinečnost života. Zlomenou nekonečný proud života nás dokáže. Když sousedi říkali farmářovi, že je dobře, všechny starosti pominou a v každém okamžiku vzniká nový život. Budete schopnější, vyrovnanější a klidnější. Ani se nenadějete a začnete sledovat, že každý projev napětí se stává vybídkou k tomu, abyste se uvolnili a nechali některé věci plavat. Osvojíte si nové šikovné zvyky, díky nímž kdykoliv, když si začnete uvědomovat příznaky stresu, stres naopak opustíte a bude vám dobře. Vaše nevědomá mysl bude posilovat každou pozitivní myšlenku, která vás kdy o sobě napadla. Protože všechno je v pořádku. Je důležité bedlivě vnímat, co se děje. A je důležité odpočívat. Zkuste požádat nevědomou mysl, aby vám dala jasně najevo, kdy můžete beze všeho odpočívat a při odpočinku vnímat krásný pocit tepla, který se rozlévá ve svalech a budete prožívat vnitřní klid. Kdykoliv budete odpočívat, můžete se uvolnit přesně tak hluboce a intenzivně, jak právě potřebujete. A až se probudíte, budete čilí a bdělí, protože si tělo vydatně odpočinulo. Po probuzení možná pocítíte touhu do něčeho se pustit, a to, do čeho se pustíte, vás bude bavit. Všichni víme, že dokážeme snít, spát a probouzet se. Sice přesně nevíme, jak se probouzíme, ale děláme to. Nyní budu počítat od 10 do 1 a vy se začnete probouzet. Probudíte se odpočinutí a svěží, budete vnímat vnitřní klid a mít k dispozici energii svého těla. Probudíte se s klidem a sebevědomím. 10, 9, 8, pomalu se vracejte zpátky. 7, 6, 5, 4, zkuste se při probouzení protáhnout a zívnout. 3, 2, 1.